vhodný pejsánek. Takže čau čau lidi, tady zase Olivia a dneska bych chtěla jenom takový kratší video, tak na 10 minutek, protože aby to nebylo tak dlouhý, mě se to potom strašně blbě renderuje. A jenom takový trochu informační a trochu si také zahrajeme, takže asi zatím budu když tak u toho povídat a to bude asi teda všechno. Mám tady, už jsem si koupila, jsem si na Czech Survival Games se nacházíme a já jsem si tady koupila VIP, což můžete dávat různý kity na, v arénách. Já se zase těším trochu zvuky, vy to slyšíte až moc. A teď půjdeme na sedmičku. Sedmičku. Ještě se podíváme, nezačíná tady něco. Tak asi půjdeme na sedmičku, jak to vypadá. Tak chvíli počkáme, já vám zatím řeknu, proč dlouho nebyly videa. A tohle bude prostě kratší video. Takže je to proto, protože se teď třeba dost někdy učím, protože to trochu teď doháním, jsem dlouho nebyla ve škole prostě. A proto taky nejsou videa a nejsou taky proto, že třeba na to nemám chuť, náladu a prostě tak nějak. Nechce se mi to moc renderovat a tak, prostě no. Nevím, jak bych vám to ještě řekla. Hodně se teď učím prostě, no. Takže já bych vám zatím před teď tohle video chtěla poděkovat strašně za 165, myslím, že mám už 165 odběratelů. Nevím, co ještě na to natočím, slibovala jsem Slendermana, nebo jste chtěli taky Herobrine mod. To možná, nevím, co natočím, možná spíš ten Herobrine mod, to, protože když takhle to, nevím, vůbec nevím, já jsem právě, že Slendy ho nikdy nehrála, tak proto možná spíš ten Herobrine mod a Slendo si zahrajeme jindy, takže nám to už začíná. A my stejně za tak 8 minut, tak možná stihneme, tak by to bylo takhle přesně, jestli mám 10 minut. Budeme muset končit, aby to nebylo vážně tak dlouhý. Tady je čestka. A nikdo jiný nevybral, takže super, máme štěstí. Ohoho. Tak to máme dost velké štěstí. Já teď nebudu asi dávat kit, jen kdyby v nějakém ohrožení, ale tohle tady je, to mě nám zatím stačí. Rozhlídnu. A nevím, já už jsem natočila, už jeden díl ze Let's Mania, hej ten máčík. Ne, tak nás zabil, tak nic. Tak prostě ještě možná si zahrajeme jednu arenu, abych tohle možná chvilku stopla. Nebo se s vámi tady budu bavit, nebo půjdu na Lecmány a ukážu vám to. Takže tohle bude malý střih a já půjdu na Lecmány a hned vám tam ještě něco pár ukážu, co mi tam děje novinek. Jsem zpátky, když zase vždycky, když to zapnu, si dám fly. Tady jsme to všechno úplně jinak zmínili a tam to vážně ten díl nebudu dávat. Všechno je to prostě zmíněné. Vy už jste dlouho neviděli náš Skyblock, protože vážně na to ani VEA nemá moc času a tak, takže prostě vám to tady, vás tady provedu. Ach jo, necháme ho tu a potom si vezmeme meč. Prostě tady máme různý šat. O, tam je až moc dobrý, na něj si nebudeme brát. No, nebo nevím, jestli je dobrý, já to musím. To je jedno, prostě tady máme, jsme si to, hodně máme tady hlav už. Mě jeden hodněkrát zabíjel, takže máme mých hlav strašně moc. A ten nás to zabíjí. To se mi nic nevidí, tak. A ještě tady máme hlavy. Potom tu máme jeden nový strom, který jsem vlastnoručně postavila. Potom, co tu ještě máme? Dráhu, to vám potom taky můžu ukázat. Tady máme nový zvířátka, třeba jakoby například hobokrávy. A tady máme ještě jednu ovečku, prasata. Ježiš, jedno nám teklo. Tak to tam zavřeme to. Ne, tak nezavřeme. Tohle je vejnový skav, máme to ani ještě neukázala moc. Tady to je, ona s námi i hraje, její sestra chvilku hrála, takže tady jsme jí postavili takový mini domeček.
A trampolínu jsme zvětšili, to jsem se ani to. Ještě potom tady máme novou farmu. Farmu úplně novou. Prostě tam to byla až moc miniaturní. Tady jsme si udělali takovou, jakoby, kdo zde bydlí. Co ještě bych ještě... A teď vám ukážu ještě tohle a asi už to skončíme za chvíli. Protože vážně to moc nechci. Sakra. A jsem natáčela na tom Czech Survival Games, ale trochu se to nepovedlo. Takže, teď se to má takhle, prostě tady máte všechno, že kdybyste tady někdo prostě byl, takže se takhle může, no tady ty, vadí ty hlavy. A prostě, že si koukne tak na celý náš skyblock a má to za chvíli prostě. Takže to bude možná už všechno, já to nechci moc dlouho teda renderovat. A my se uvidíme, nevím, kdy se uvidíme, vážně říkám, mám teď hodně školy a někdy to i ani moc nezvládám, takže nevím, vůbec nevím. Ale určitě mi neodebírejte, nedávejte pryč subscribe, protože určitě budou videa, já vím, kazím to teď hodně, ale tak snad mi ho neodendáte, jsem strašně moc ráda za 165 odběratelů, nevěděla jsem, že nikdy prostě tohle dokážu, když jsem měla první odběratel, a první video, říkala jsem si, no sakra, to nebude pokračovat takhle dál. Teda to zhlédnutí bylo na prvním videu dost velký, ale prostě jsem si to nemyslela, já jsem vůbec nic nevěděla, že jestli vlastně vůbec někdy takhle budu to, že budu mít tolik odběratelů. Pro mě je to dost, vážně vám za to moc děkuju. A tímhle se s vámi ukončím, tohle video ukončím a vy se těšte na, možná budou i někdy livestreamy teď, já nevím, vůbec VO taky vážně nemáme čas a teď se nám dneska nějak podělalo, že Skype, že nemůžeme volat nějak. No to je jedno a prostě takže, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, popřípadně, ne, to říká kámoš, ne, Jochy to říká, koukněte to na jeho kanál. Jo, ještě Baudelo, o tom jsem se chtěla zmínit, že je vážně super LP a já se s ním teď docela trošku bavím. Určitě ho znáte, hraje na Minuj, prostě je to super LP, dejte mu taky odběr. Takže, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, nebo zanechte komentář, nějaký třeba pěkný, já vám určitě na něj odpovím, ráda odpovídám na hezké komentáře a na hnusné třeba někdy i mažu. A prostě, takže snad se vám tohle video líbilo, dejte mi když tak subscribe, máte ho tam dole někde u popisku videa nebo něco takového. No to je jedno, to určitě v rohu tam někdy máte takhle u tady toho videa. No to je jedno a já se s vámi loučím a mějte se a příště zase někdy na viděnou. Čau. Tu. Sakra, to ještě neukončila.